Čava vzít mu dalšího videa o vejpce. Tady zakouřený. Já jsem říkal, že už videa o vejpce asi dělat úplně nebudu na mém streamu, ale nakonec se tady vyskytla taková věc, že jsem se rozhodl, že přestanu kouřit. Rozhodl jsem se sám ze svý vlastní vůle a už je to teď, dneska je to 6. den, co jsem úplně bez jediný cigarety. Proto jsem se rozhodl, že jsem to, nebo proto jsem to vyměnil za vaping, aby mi to mohlo pomoct. Vapuju bez nikotínu, protože toho nikotínu se právě chci vzdát, takže jediný, co prostě v těle těch vapkách nebo v téhle vapce mám, tak jsou prostě příchutě bez nikotínu, abych se toho prostě zbavil, protože jsem se rozhodl, že přestanu kouřit. Zatím mi to jde, je to složitý, je to těžký, ale prostě občas mám fakt jako nutkání si dát, ale držím, moje vůle je silná a 6. den zatím naprosto v pohodě. A musím říct, že ty vapy mě začínají docela jako poměrně bavit. Proto jsem si dneska řekl, že se vám s váma tady podělím o to, co mám, co jsem vlastně si pořídil za vybavení, protože jsem si pořídil novou vejpu. Já jsem předtím měl starou, kterou jsem si objednával, když jsem byl u Peťana, a to byla nějaká Asmodus nebo Asmodus OBS, tam byla hlavice, vůbec nevím, byla to nějaká jako, nebyla úplně levnější, ale musím říct, že jako hrozně oproti téhle, co teď mám, tak hrozně jako ta chuť byla nevýrazná a docela to připalovala, mám pocit. Protože třeba po 5. potahnutí jsem to měl, jsem cítil spálenost v krku i, že to bylo nepříjemný, ale vata a takhle byla úplně v pohodě. Takže tomu jsem nerozuměl, co se stalo, nejsem žádný profesionální člověk, co se v tomhle vyzná, takže jestli řeknu nějakou blbost, tak se omlouvám, ale prostě nejsem profesionál, nevím, co všechno znamená, nevím, jak to všechno funguje a nechávám si většinou od někoho radit na mém Discordu, protože tam se v tom vyznají mnohem víc než já. Proto se vám s váma dneska podělím tady o ten buildík, který jsem si postavil. Je to vlastně Drag 2, Woopoo Drag 2. Tahle ta, mě se strašně líbí ten design, zvolil jsem si to jenom kvůli tomu, jak je to krásný, protože mě se to úplně mega ultra líbí tohle. To je přesně můj styl, je to úplně krásný. A hlavu, pozor, jsem zvolil, která je nějaká úplně nová, je to Doom X Mesh RTA. Tady mám takhle krabičku od toho. Doom X nějaká a je to na meše, teda je to na takový ty kovový tyčky, který se jakoby ohnou a pak se tam vloží a mezi ně se dá vata a ona, co jsem koukal, se prodává asi od února a stojí, tyjo, stojí necelou tisícovku, asi je to hlava za 1000 korun. Máte k tomu i různý tři velikosti těch sklenic, já teďkonc mám střední, pak je tam ještě velká, tahle střední je myslím si, že na 8 mm a ta velká je mililitrů a ta velká ještě je na 10 mililitrů a to je taková vyboulená divná věc. Takže tenhle ten teďkonc mám, v tom mám samozřejmě, takhle se to tady obklopuje, což je velmi nice, v tom mám tyhle ty dvě Vapergy baterky. Líbí se mi, že to je na magnet, není to teda úplně jako, trošku se to hejbe, ale musím říct, že tohle mi absolutně nevadí. Prostě je to jenom na magnet, takže se tam člověk hrozně rychle dostane a hrozně rychle to zandá, absolutně v pohodě. Build, hrozně se mi to líbí. Designově naprosto skvělý. Jsem si naprosto spokojený. Takže tohle je build, který jsem si zvolil. Doom X Mesh RTA hlava a Drag 2 od Woopoo, tenhle ten, to bodíčko, ten mod a tohle atomizer, takže takhle tohle jsem si zvolil. Teďka z příchutě, ještě teda, k tomu jsem si pořídil tuhle, jsem měl doporučeno, že tahle Kanakoton je skvělá ta, že to je skvělá vata, tak tu jsem si pořídil a já v těch vatách asi zatím jako rozdíl nepoznám, jako měl jsem ještě nějakou jinou, ale teď v té vapece mám tu defaultní, která byla k té hlavě a musím říct, že jako nepoznám rozdíl asi zatím, možná to časem pak poznám. Pak jsem si ještě pořídil tyhle ty meše, což jsou nějaký Votofo Nex M Clampton S. Je jich tam 5, takže tohle jsem si pořídil. A teďkon s příchutím, protože těch jsem si nakoupil docela pár, protože chci pořádně vyzkoušet všechny různý příchutě, které se prodávají. Začnu s tou, kterou mám úplně nejradši. A jsou vlastně dvě. Je to táhleta Nasty Juice a je to grape příchuť. Je to vlastně ASAP grape a to je tak strašně dobrý. To je tak sladký. Je to prostě i osvěžující, to je
tohle je moje oblíbená příchuť, už tam půlku. Mám jí pár dní a už tam půlku, protože je úplně nejlepší příchuť, co jsem kdy měl, prostě fakt úplně masakr, hrozně dobrý. Pak další je taky od Nasty Juice a je to, pěkně prosím, mango, strawberry, kašmen, to mám taky hodně rád. Ta je taky sladoučká, výborná, taky malinko osvěžující. Já mám hrozně rád ty sladký, takže ty mi jako hodně chutnej. Potom moje další asi oblíbená na třetím místě je tahleta Top Gun Dynamite Vanilla Bourbon. Tam musím říct, že má takovou, jako, takovou hrozně jako příjemnou chuť, takovou, není sladká, je prostě taková jako neutrální, ale jsou tam nějaký jako nátažky vanilky a je to hrozně dobrý, jakože fakt tahle mi hrozně chutná, ta je taky super. Další věc, kterou tady mám taky oblíbenou, tak je tahle vanila, no to je přelepený, takže to úplně nepřečtu, co tam je přesně napsaný, ale je to příchuť, je to myslím si, že vanilkový mlíko s medem. A to je taky hrozně dobrý, je to taky sladoučký, je to takový, takový nehodně sladký, je tam hodně cítit, nebo nehodně. V těch prvních dnech, já jsem ji teďkon z pár dní neměl, takže možná vyležela a bude chutnat jinak, ale v těch prvních dnech jsem tam hodně cítil jako vanilku, že taky jako fakt vanilkový mlíčko, i když si k tomu čuchnu, tak prostě fakt cítit, teď už cítím hodně med. Teď už cítím docela i dost med, takže možná dneska bude chutnat jinak. Takže tahle je taky za mě oblíbená. Potom asi na dalším místě mám tuhle, což je Slushy Queen Mango Bango, to je taky skvělý jméno, Mango Bango. A taky, je to prostě zase mangová osvěžující příchuť, taky v pohodě, taky mi chutná docela. A další asi, co bych měl na dalším místě je tohle. Je to štrudl od PJ Empire a ten nevím upřímně, jestli mi chutná, jako on určitě bude chtít vyležet. Psali, že nechat vyležet, teď už cítí zase trošku jinak voní, ale tady píšou, že nechat vyležet, myslím si, že 7 až 10 dní, což teda, já jsem to zkoušel hned třeba druhý den a jako nic moc, ale teď věřím tomu, že možná bude chutnat jinak, taky jsem to už nějakých pár dní neměl, takže to taky vyzkouším. Ta taky není špatná a poslední, kterou mám, kterou teda úplně jako nemusím, je tahle 8-bit Honeydew Kong, ta mi úplně teda nechutná, tam mi přijde, že je spíš taková jako vůně. Taková jako vůně, kterou si střídneš ráno, když jdeš ven do krámu. Jo, takhle nějak podobně mi chutná. Jako tuhle příchuť už mám 3 roky, možná. A furt mám, protože mi prostě nechutná. Furt tam mám půlku. Nevím, jestli to je dobrý mít 3 roky. Není prošla? Nemůže se to stát. Že ti třeba projde? Asi ne, ale to by vonila jinak. Takže tohle jsou, teď v tom mám ten grape, grape. Je to úplně... Tak strašně dobrý. Kdyby vás ještě zajímalo třeba, co mám za bázi, tak mám tuhle. Flavor It Player 70 VG na 30 PG. Hele, já upřímně jako, já vůbec se nevyznám v těch příchutích, jak se to míchá. Já prostě koupím tady Shaken Vape třeba jednu. Jo, tady jsem takhle koupil Shaken Vape a tam bylo naplněno třeba tolik. Vzal jsem prostě bázi a celý jsem to zalil. Nevím, jak jinak to míchat jako. Prostě celý jsem to zalil, promíchal a hotovo. Doufám, že se to takhle dělá, jestli ne, tak to dělám špatně. Ale já doufám, že se to takhle dělá, protože nevím, jak jinak bych tohle dělal. Ale, takže tak. Tohle je moje vejpka. Pomáháme s tím, abych nekouřil a musím říct, že zatím pomáhá poměrně dobře. Takže, asi jsem vám takhle ukázal můj setup, ještě nějakou věc, kdybyste chtěli vědět, tak mám tuhle tu baterku na dvě, teda tuhle nabíječku na dvě baterky do USBčka, abych si mohl nabíjet rovnou v tom, ale musím říct, že v tomhle modu se to nabíjí docela rychle i přes tenhle ten kabel, že to jako netrvá tak dlouho, takže to prostě píchnu vždycky do kabelu, který mám připojený v PS5 a nabiju si to. A je to. A jako nabíjí to fakt poměrně rychle, jakože jsem překvapený, jak rychlý to je. No to je asi všechno, už tady asi víc takhle nemám. Můžete mi doporučit nějaký příchutě, protože já rád teď budu zkoušet nějaký příchutě. Já teď chci vyzkoušet všechny od těch Nasty Juice. Ty jsou úplně výborný, jakože fakt mám 2 chutě od nich a jsou šmakózní, no mé jsou fakt jako boží úplně. Neměl jsem lepší příchuť ještě, já jsem s tím naprosto spokojený. Tak jo, tohle asi za mě všechno, kde jsem vám řekl o mým vejpu. Mohl bych natočit video, kdybyste chtěli, já vás naučím svoje různý vape triky, jako je 4-otvorový drak. Chcete naučit podobný triky, protože kámo, já jich umím nejvíc. Nikdy si o nich neslyšel. Já ti naučím takový triky, který si nikdy neslyšel. A jestli ti není pod 8, jestli ti je pod 18, tak si nekupuj vejpu, jo? Jenom taková informace, protože tohle není pro lidi pod 18 let. Děkuju.
nebuďte, věřte svým rodičům. Pod 18 let radí knihu. Jo? Radí knihu. Tak jo, tohle je za mě všechno. Pokud se ti tohle video líbilo, hoďte like, hoďte odběr, sdílejte tohle video, my se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. A nezapomeňte čeknout G2, kde si můžete koupit velmi levnou elektroniku za velmi levný peníze. My se uvidíme příště a zatím čego.